jaký mám názor na Rakušanem podepsanou migrační povinnou solidaritu od laskavé EU. No tak tady mám na to samozřejmě dramatický názor. A nejsem v žádném případě ani xenofob, ani rasista. Jako tohle to připomíná nějakou nacistickou éru, kdy se transportovali lidi z jedné části Evropy do druhé, takže tady ten Rakušan trošku připomíná Rakušana s knírkem. My jsme neměli žádný kolonie, neměli bychom mít žádný komplex z toho, že se musíme postarat o půlku světa, kterou my jsme nedrancovali. Drancovali Francouzi, Belgičani, Britové a tak dále. My jsme to nedělali. Dělit se o migrační krizi s celou Evropou je absolutně scestná věc, ještě když my jsme tady opravdu jako unesli tu největší zátěž migrace z Ukrajiny po Polsku a po Rusku a tak dále. Opravdu jsem člověk, který miluje všechny kouty světa, ale uvědomuji si rozdíly kulturní mezi lidmi. My neneseme tu historickou zodpovědnost a tu historickou křivdu, jako nesou třeba Francouzi. Video, co se stalo teďko zrovna ve Francii. Nechutný záběry, každý mu se otevírá nůž v kapse, když to vidí. Vůbec nechci říct, že se takhle chovají všechna různorodá etnika ve Francii. Naopak, co jsem teďko byl ten týden ve Francii, tak jsem zažil právě, že jako ta černá populace tam jsou je velmi i slušná a vlastně ty nejmilejší lidi, co jsem tam potkal, tak byli velmi teda jako odlišní od tohohle toho chuligána. Nicméně, jako ten problém těch uprchlíků je prostě ten, že mezi nimi jsou opravdu individua, o kterých my nedokážeme jako určit vůd a nedokážeme určit vůbec nic, ani věk. My jsme se jako solidární vůči uprchlíkům předvedli nejvíc z celé Evropy. My neseme teď ohromnou zátěž ekonomickou i do budoucna díky válce na Ukrajině a myslím si, že aby ještě jsme počítali s tím, že poneseme problém Francie, Belgie, která bude za chvilku Belgistán, že budeme se s nima jako solidárně podílet na tom, že oni historicky si zajistili tenhle ten problém. Prostě v žádném případě, že pan Rakušan, ať už prosím nepodepisuje, ať už prosím není vůbec v této vládě a vůbec ať už se tady změní garnitura nebo opravdu už mi dojdou nervy.